Evropská. Příští zastávka Heršpická třída. Heršpická třída. Příští zastávka školky.
Vážení cestující, došlo k výpadku elektrické energie. Vůz bude v jízdě pokračovat po obnově dodávky. Za vzniklé komplikace se omlouváme. Vážení cestující, došlo k výpadku elektrické energie. Vůz bude v jízdě pokračovat po obnově dodávky. Za vzniklé komplikace se omlouváme. Takže to se povedlo. Polygibus má jakou poruchu. Takže jsem už volal na dispečing a snad sem přijede nějaká oprava z dispečingu a podívejte se na tu kolonu, se omlouvám, ale prostě se mi nějak porouchal prostě autobus, takže tam má pozor. Vadný vůz a ty dny, jak se tam dávají. Takhle se dávají varbliky. Takže si počkáme, až přijede servis z dopravního podniku a až mi to opraví, když nechápu, co je za problém, když je to na tom drátě, tak já nevím. Nejde to. Čekám až... No? No jo. No nic, tak to bude asi zatím vše. Já vám děkuju moc za pozornost, doufám, že i tak se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček. Budem pro první videjka už neunikli a pokračování tohoto videjka vidíme příště.